Ty krásu, tak jedu prvního, jo? No, zkus hádáš první. To počkej. Jako myslím, že jsi asi jako celkem jistý, kámo. Jo, jsi si jistý? Jo. Lišák říkám. Yes, kámo, Je to on? uvedl si, jo, první bod. Tak tady toto, kámo, je i na TikToku, a na YouTube. Jo, oboje. Jo. Řekl bych třeba Fizzy, jo. Víš, že by to pak mohlo být ještě? Z Hypecastu, z toho podcastu, Molny, kámo. Od Stejka. Toho Molnyho typuju. Není to on. Není to on, ne. tak ten Fizzy? Není to Fizzy, ani Kdo to jeden. je? Schválně, je kdo to je? Víťa Vencl. Jo, Vítek. To je nějaká slečna, jo. Tak typuju Aničku Schulz, pak by to mohla být Kerry, nebo Anička Kloboučková, kámo. Další už mě asi nenapadá, hej. Zkus. Tak víš, koho typnu. Tak já říkám tu Aničku Kloboučkovou, kámo. Není to Anička Není. Kloboučková. Tak byla to nějaká Andrejka to byla. Andrika Julie. Jo. Tak další zkus. Hej, tak tady jsou taky jistý docela. Takový ten Tadeáš, kámo. Víš jaký? Vím. Tak teď si myslím, že to je on, ale. Myslíš Když to si? tak odsouhlasila, no? Říkám ho. Není to on. Kdo to je? Není. A je to mladý Pokec. někdo. Pokec, kámo. Jo. Máš jenom jeden